nevidím, vole, prostě. Tyba, já na to nevidím, vole. Bacha, čekej. Já to nemůžu vidět, vole. To je strašný, vole. Ale čím, tak si to natáčej, ty vole. Já si to natáčet nebudu. Aho, vole. To je strašná píčka. Ale čo? Kam tam ty dvě hoky pojedu za to tam rohuje a z nich docela píčka. Dobře šlapy, jde. Ty vole, ale já jsem to asi nezapomněl. Jo, natáčíme. Asi jo, ale blbě.